place I'd rather be. Péro, zdraví tě, Nero, a já vás vítám na další verzi Minecraft. Je to z mapky, a dobrý den, dobrý den, ten Sentinel, sakra. Já jsem ho nemohl seknout, Sentinely. Jo, on dá se do koše. Že to vyhodit asi odpadky. Ne, já ho zabiju jenom. Je to teda z mapy Crypt Clover a v dnešní díl by měl být ten záhadný boss fight, kdy budeme bojovat s tím záludným bossem, kterého budeme muset zabít, aspoň si to tak myslím. Takže jo, já se teďka ještě najím tady mého steaku vypečeného. Dobře. Koukneme se, jestli máme všechno. Máme tady nějaké ty potřebné věci, doufám, že se tohle, to nepotřebuji už nějak. Koukneme se do ten flashet, taky ne, tak já to tady mrsknu. Brutal Edge taky ne. Oh, tady mám nějaké magicky, ok, tak to rozbíjí nějakou bariéru. Tak jo. Máme klíč, aha, tak to asi možná tohle, že by? Asi jo, ještě modrá, jde to k modrému. Tak jo, tak asi půjdeme. Wow! Jsme to rozbili, takže jdeme po schodech dolů. Červený koberec. Ty vole, on už si to tam chilluje. Čekujte toho chillera, jak tam, jak to tam sedí. Jak si to tam v pohodě užívá. S to jeho ochrankou. Půjdeme pomaličku k němu. Pane, neruším vás. Neruším vás. Já si nahmatám luk jenom. Ne, on na mě mluví. Že ho chci zničit. Kam já tě zničím? Chci mě zničit? Ne, já si nenechám. Ty vole. Jinak to řekl. Obránci, útočte. Ty hajzle, ne? Ti obránci jsou sice možná silní, ale mě neporazí nikdy. Já je porazím, je to easy peasy for me. Sakra, tady uklikám, já vás prostě musím zničit. Ty vole, jinak jdete. Haha, jeden je mrtvej. To nebude tak easy, já ti ukážu, to není easy, ty hajzle. Dám ti šíp přímo do hrudi. Ty vole. Ježiši Maria. To má na mě nějaký melou vytáhl, ty vole, to je opak jako melou ten meč. Proč nehoří? Za štít? Ježo, tak jak se ten štít. Haha. Štít. Tyve, to jsi žiračí boss, tyve, co jmenuješ jak Deathlord, jo? Ježiš, to je zabil Deathlord, já se potřebuji vzít rychle, au, ježiš, to klíčila věc rychle. Jo, já jsem sekal blbý měč, já poumři sakra Deathlorde, ty budeš můj dneska. Ne. Nežvi na mě. Tyve, nežvi na mě. Sakra, ty vole, ty se kroutíš, ty dáváš otočky na mě. Já běžím. Ne, on mi zavřel. To je parchant. Proč jsi neviditelný? On mi prostě zavře dveře, on mi zavře bránu. Umři. Já nevím, kolik máš srdíče, já nevím, jak jsi silný. Jo, poslal na mě jeho syny asi. Uhřel. Já mám ten velký dildovský meč i melouní. Oh, nice, ten si vezmeme. Proč se mi směješ? Jo, on je do mě ten malej. Aha. Kámo, drž pusu, drž klapačku prostě. Oblivíš. Oh shit. Tak teďka jde na mě asi hlavní! To pytle, teď jde na mě ten hlavní. Chápu, že se zase naštval Oblivione, ale je easy. Neblázni zase, jo. Zase to nepřeháněj, jo. Nebuď zase takovej magor. Protože ty vole, ty jak jedeš. Já to musím kosit do tebe. Tak to by trvalo docela dlouho, ale než tě zabiju. Každopádně hlavně tě zabiju, protože já se to vlastně nedostanu. Ty jak jedeš. Napiju. Sorry, kámo, přestávka. Ok. Měl žízeň, chápeš. Tak jo, je, ona mě poslali tady, jo, druidy asi. Ty vole, ale vy jste easy hoši. Už máš jenom půlku, no, že se vyhýluješ, tak neplatí a já zdrhnu, jo. Já to nedošel, no, musím, mě by zajímalo, co by bylo, kdybych neměl luk. Mě by to asi zajímalo, co by bylo, kdybych neměl luk. On má nějakou obranu, ty vole.
ty vole, tak ty jinak jedeš. To je party for me. Tak ti střídám. Napiju ještě, počkej, kámo. Auto, ok, dík. Jsem se potřeba nasáknout. Kámo, už běž mrtvý, už běž dead. Ty vole, to je party tady. Oh, už budeš dead. Haha, zaberu jsem tě. Beat the game, jo. Oh, jo, straight for me. Nice. Vyhráli jsme tuhle mapu. Já se ještě napiju. Play the Odmars. Restart, já nechci restart. Já si chci sednout tady na jeho trůn. A chillnout si to tady. Tak, a kdo je teďka králem? Počkej. Ještě meče luxusní, to vypadá jako melon, když na to kouknete. Ty vole, ten meče luxusní. Ne, já si takhle. Kdo je teďka králem? Samozřejmě, že já. Haha. A já si myslím, že to snad dílo má být opravdu všechno. Doufám, že se vám líbilo toto video, doufám, že se vám líbila tato série z téhle mapy. Pokud ano, tak určitě zapomeňte zanechat like, určitě mi napište něco pěkného do komentáře. Určitě mi napište, kteří z vás vlastně viděli včerejší livestream, neboli sobotní livestream, tak mi určitě napište, jestli se vám líbil. A pro ty, kteří ho neviděli, tak se můžete kouknout na záznam, který tam je, a je tam myslím okolo 4 hodin, no. Není tam ten začátek, ale to nevadí. Takže jo, pokud byste na to dobře, tak se určitě přihlašte a já už se budu těšit na vaše videa. Takže čaute!